Zdarec lidi, zdarec mrakerky a mrakeři. Mike Godwin je tady. Je pátek. Pátek pod večer, čtyři hodiny. Já razím na prodejnu veřejné myšlenky pro vás. Potom Patreon. A tam budou ty hlavní myšlenky. Takže nějakých 5-7 minut tady. A pak dalších 20 minut, možná víc, na Patreonu. OK. Hele, co se teďka děje? streamy na Twitchi. Totální paráda, roste to, jde to nahoru. Teď už my máme 70, 100 lidí online, což se mi docela líbí. Docela exkluzivní dárky pro streamery. I třeba tohle. To se teďka chystá. A ještě chystám jednu věc speciálně pro Twitch nějaký slovový kupon takže by to mohlo být docela OK a docela zajímavý. A dělali jsme včera unboxing. Dva body plus nový Ayo Light. To je zařízení, které se mi neskutečně mocně líbí. Obrovsky se mi líbí tahle ta idea. Displeje schovaného za matným plastem. Celkově konečně přiznali, že se jedná prostě o plastovou edici a už to není limited edition, už je to prostě regular edition, která je vohodně levnější než normální běžná kovová edice. Ale jedna věc mě na tom dostala. Neskutečně se zase kvedla jí dvířka. A to by nebyl ten problém, který by se nedal řešit. Protože já jsem na to zkoušel... Mám je hozený tamhle, nebudu pro ně znovu chodit. Já jsem na to zkoušel dát kovový dvířka z jedničky. Úplně z jedničky ája. Sedí to jak přibitý. Jo. Mě trošku rozčiluje, proč není možný udělat výlisek. Přesně na desetinu milimetru. To mě fakt štve. Druhá která mě na tom štve. Je to poměrně hlučný. Ale to zařízení má problém, že já ho vlastně nemůžu úplně sepsut. Proč? Protože mě se ta oranžová totálně uchylně líbí, ale úplně strašně moc. Je to vypadá fantasticky, to je parádní jedovatá barva. E, ještě se mě líbila ve fialové a v zelené. Ta fialová je taky boží červená, taky hej, a snad, snad až si na kouřovou a čirou, takovou tu frostit, se mě tam líbily všechny barvy, ale ta oranžová je fenomenálně uchylná. Takže na takovýhle recenze se můžete těšit v rámci ne příštího týdne, ale velmi brzy, v rámci příštích týdnů. Příští týden bude ještě jeden unboxing na streamu a ochutnávka jednorázovek. A to si myslím se nasněte, protože včera jsme se s zkoušeli tři. Strouhany pneumatiky hadra. To se vám bude líbit. Jo? To... <laughs> ne, a to je, to je právě ten důvod, proč já říkám, že jednorázovky prostě ne. Jednorázovky na vyzkoušení u spousty lidí můžou vyvolat uh, velmi nepříjemný dojem, protože 99,9% příchutí těch jednorázových elektronických cigaret jsou sračka. Může vám mrkev milionkrát vykládat, že je to baží, že to má vole věrnou, sakra, jak on to řek, kokos má věrnou chuť melounovou, vole, totálně jako boží, nejlepší kokos, jaký kdy měl, je to prostě kravina. Je to za prodanost a je to lež. Jo. Celkově je provoz jednorázovek vyjde draho, dlouhodobě, v dlouhodobém horizontu, na vyzkoušení OK, cajk, žádný problém, na nějaký ten přechod, řekne mi vaping, něco neřekne, ale taky to může docela jako zatnout. Jo, si říct, hele, to, je fakt nechutný, to radši ty cigára. A u spousty příchutí bych si to osobně řekl klidně. Protože fakt je to jako nechutný. A umí to být nechutný. Ale hol proto nechci jednorázovky zkoušet. Na tyhle jsem se nechal ukecat. Majku, to musíš prubnout. Hej, to je bomba. To dává pumely. Chutná to. Tak ne, no. A konkrétně jedná se teda o vůz go. Takže příští týden na streamu. To bude fakt jedovatý. Jako hodně jedovatý. Nevím, jestli se těším nebo ne, ale jako nasmáli jsme se včera, včera jako s lidma online, jsme se strašně nasmáli, protože hej, když ice, tak jako fakt ice, fakt totální masakr. My to máme rošku blo, jak to bylo ledový a místo jahody vitacit, rozumíš, tabákovka, tabákovku jsem pojmenoval něco jako trošku vanilky nebo pudingu, trošku tabáku, hodně rozkousanýho paralenu. To hořky, jo, a něco trouhaných pneumatik. Fakt jako, <laughs> strašný masakr. No a ještě jedna věc vlastně k tomu, mně přijde ještě jeden objektiv, takže budeme mít trošičku širší záběr, budeme moct dělat uh, malinko jiný cirkus a budu to mít kompletně na ovládání. Takže zoom, zoom in, zoom out a ostření, všechno bude na ovládání, což prostě bude absolutní paráda. Ale hej, Prostě streamy, jako streamy mě strašně baví a teďkom to u mě obrovsky frčí. A já se ještě musím naučit tu věc, že budu vlastně na streamu natáčet a pak to pro vás stříhat na YouTube. Což si myslím, že bude ještě úplně, ale úplně jiný level. Jo. That's all. Jo, a úplně e, nakonec e, bych asi chtěl poděkovat vám všem za komentáře protože nejenom, že mě sem tam opravíte, což je paráda a já si tím pádem můžu dát co dohromady, to se nám stává i na streamech, já za to děkuji Majákovi, kámo, fakt mě vůbec nesereš, ne, ale boží, parádička. A ještě bych vám chtěl poděkovat v rámci komentářů za inspiraci, protože jsme došli na několik témat pro VIP encyklopedii, pro spolek nekuřáků, kde jsou to vlastně témata poslany od vás. Zonatika tam mám otevřený, to je ze skupiny, myslím, téma ohledně doporučení z jedné pražské nemocnice od pneumologa. Takže tak, jak vás na jedné straně na Slovensku paní doktorka Katarína odrazovala od vapingu, že budete inhalovat do likvidu nasáty těžký z baterie, tak obráceně jsou lékaři, kteří vás budou motivovat abyste raději vapovali, než abyste kouřili. Což je prostě bomba. Za to obrovský děkuju. A děkuji za to, myslím, celá skupina. To byl výborný článek a výborný podcast. Na to se spolu podíváme. Máme ještě rozpracovaný článek na téma kolik je kuřáků, vaperů a, a tak dále, a tak dále. Jak se ty čísla měnějí. Jo, takže nějaký statistický vyjádření, co si myslím, že bude taky zajímavý. A poslední informace. V rámci... Spolku Nekuřáků chystáme registrační systém, registrace budou od levelu zdarma a dál, takže budeme moci vytvořit nějakou databázi vaperů a začít jednat s žurnalisty, s, se spravodajci, s politiky a podobně. Předpokládám a doufám, že se na tom bude participovat. Mrkvy, sorry, pokud se mě někdo chcete zeptat, já co mrkev myslel někdo na mrkev? Ne, na mrkev nemyslel nikdo. Mrkvy pozvánku ani žádnou posílat nebudu, protože a s tím, co vám předvádí, ne, ostuda. V rámci osvěty, v rámci propagace a v rámci influencingu ohledně elektronických cigaret je to prostě vrchol trapárny. Takže prostě ne. Jo, asi všechno z mojí strany. Já pádím na prodejnu, vy se mějte strašně krásně, čekujte Patreon, komu se líbí tahle hračka, čekujte Buy Me a Coffee. Já tato, s tím takým se znaloučím s těžkým srdcem, jo. Jako, ale práší se na to u mě. Proč dávám takovýhle hračky do kafí metru, ne, Není to tím, že bych měl málo peněz, ale je to tím, že já nejsem úplně vášnivý sběratel, nikdy jsem nebyl a já chci věci, které budou mít využití, které budou fungovat a ne věci, na které se mi bude doma prášit. To je ten důvod. Jak vidíte, studio se taky furtnění. mění. Ještě, ještě dvě věci chci. Ještě jeden mikrofon semka, že tenhle ten půjde tam dozadu, do té, potočme si to, do té review sekce a semka bych chtěl zase od od Earthworks Ethose. Tady mám Icon Pro od uh, Earthworks. Je to asi ta nejdražší část v rámci produkce zvuku. Tyhle ty mikrofony, to je každý skoro 20k za mikrofon, ale ten zvuk, který dokážou vyloudit a hlavně tam v té části zvuk, který vyloudil tenhle ten mikrofon, jsem si říkal, že ho prostě chci na to vlastně hlavní natáčení. Jo, protože toto sbírá hlas neskutečným způsobem. Všechny ty earthworky sbírají hlas neskutečným způsobem. To je level úplně někde jinde od roudu a podobně. Jo. Takže ještě jeden mikrofon earthworks chci. Earthworks chci. Paráda, spojení slov. A budu úplně happy a ještě jednu kameru, ale před manželkou. Přiš. Nikdo nic neví. OK, máme deal. Nikdo nic neví, neslyšel nikdy jsme se neviděli, nikdo mě neznáte, nikdy jsem nenatáčel ani jedno video. <laughs> OK, lidi, já se s váma loučím. Zase vidíte trošičku jinak světlo, protože tady přibylo nahoře ještě jedno světlo. Takže jedno světlo, jedno světlo, jedno světlo, dohromady tři světla. A vypadá to zase trošičku jinak. Z to nasvětlení je teď takový víc dromotyš. A to už je moc. To je tak ještě přijatelný, ale už mě přijde, že ta bílá podložka začíná být trošičku... To je dobrý. toto je OK. Začíná být potom trošičku přepálená. No a obrovská podložka. 1,20 dvacet na 60 cm. To je totální fantazie. Máš neskutečného pracovního prostoru. To je fakt totální bomba. Ta podložka se mně hrozitánsky líbí. Vždycky jsem chtěl takhle s velkou podložku, abych nemusel z myší řešit kde co jak, abych nemusel řešit vůbec nic kde co jak. Prostě mám kolem sebe bom, velkou podložku. No a je to lepší i na natáčení. Ale jsem se dávej, za jak dlouho ji budu mít jako prase, jak je bílá. That's all. Já se s váma loučím. Mějte super víkend, čekněte ten Patreon, odebírat, lajkovat, sdílet a tak dále. A, a to je všechno. Takže pěkné ráno, pěkné poledne a pěkný večer, dámy a pánové. Jasně, že jsem si do toho ramena musel třísknout. Jasně, že jo. Navážeme. Užívejte si život. Rozmazlujte se, nekuřte klasické cigarety, buďte zdraví a buďte úplně, totálně v pohodě. Zatím, čau!